Půjdeme na metro pro jízdenku. No, no tak teď ty musíš. Já myslím, že bychom si měli koupit tu jízdenku, aby nás chytl pan revizor. Tady jsme si dali balónek a máme ho. Kdyby přišel pan revizor, tak jsem trošku v píči. Musíš mluvit. Měli jsem velice dobré jídlo a bylo to takové výživné. Michalko, jak ti to chutnalo, to dnešní jídlo? Mohla bys mi to popsat, prosím tě? Ohodnotila bych to, že to bylo velmi famózní.